Nazdar nerdi, vítám vás u nového videa, tentokrát reakci na Birds of Prey, na trailer, který vyšel před hodinou. Zrovna jsem dotočil recenzi na Knives Out, takže si rovnou můžeme zareagovat a můžeme si k tomuto filmu něco říct. Upřímně, nejsem moc velký fanda filmu Suicide Squad. Když jsem ho viděl v kině, tak se mi celkem ještě líbil, ale zpětně, když jsem ho viděl podruhý, tak jsem z něj byl totálně nasaranej, fakt mě nebaví moc a moc se mi nelíbí. Jedno z málo pozitivům na těch filmech, na tom filmu, byl herecký výkon Margot Robbie a Deadshota, Willa Smitha. Takže určitě jako nemám nic proti herečce, líbí se mi její stvárnění Harley Quinn, jenom si zaslouží nějaký lepší scénář, ale z prvních trailerů a všeho jsem z Birds of Prey moc nečekal, působí to tak nějak zvláštně, nezajímavě a zbytečně jako na silu nějak šíleně a feministicky a moc mě to nebere. Každopádně hraje tam Ewan McGregor, záporáka, Black Maska, což mě přijde zajímavý. Film pravděpodobně v kinech uvidím, takže si pojďme pustit trailer, snad to bude vypadat líp. Jdeme na to, jo? Can I help you? Why, yes, yes, you can. I'm here to report a terrible crime. And what terrible crime is that? This one. Nah, shit. I told this all wrong. Quick history lesson. This all started when the Joker and I broke up. It was completely mutual. And soon enough, I was back on my feet, ready to embrace the fierce goddess within. It's oh so quiet. Now that I cut ties with Mr. J, I'm about to learn that a lot of people want me dead. All alone. And at the top of that list is this guy. And so peaceful. But it turns out that wasn't the only Damon Gotham looking for emancipation. You fall in love. He's after all of us. We can't just rob him. You betrayed him. You killed his BFF. What? You are so cool. You never. And you're dumb enough to be building a case against him. So, unless we all want to die very unpleasant death, no, we're going to have to work together. Sure. Psychologically speaking, vengeance rarely brings the catharsis we hope for. Yeah. Are we ready? You blow up, you devil cuts loose. So what do you? Turn it up! Is that a hyena in a bathtub? I named him Bruce after that hunky Wayne guy. Pěkný. Jo, jako musím říct, že druhý trailer vypadá teda mnohem líp. Přijde mi, že se to nebere moc vážně, což je dobře tady u tohohle z toho typu filmu, protože působí to šíleně a všecko. A myslím si, že se to může povíst jako taková jednorázová oddychovka, co příjemně zabaví. Harley Quinn se mi líbí, Ewan McGregor se mi líbí, ale ty ostatní holčiny moc na mě nepůsobí dobře. Každopádně stvárnění Black Canary, z toho taky nejsem nějak extra nadšenej, ta herečka se mi moc nehodí na tu roli, ale uvidíme, jak to bude zpracovaný, nechci to nějak odsoudit. Hyena Bruce, to bylo dobrý, to, jak se tam Harley svetovala, všecko to taky, ale nevím, no, jako působí to zajímavě, trošku svěže, ale zároveň nevím, furt se mi na tom něco nezdá, nedokážu to úplně doufám, že to prostě nebude sázet jenom na nějaký ty na tu šílenost, jakože nás tou šíleností ohromí, že to bude prostě šílený a my to budeme prostě žrát, jo, to je asi spíš pro víc puberťáky, než jsem já a tady tohle to už úplně
nevím, nějak mě to neláká. Každopádně Margot Robbie si to očividně hodně užívá, do té role dává hodně. Ewan McGregor, když tam má i tu masku, tak vypadá skvěle. Strašně se těším na to, jak bude hrát záporáka. Opravdu toho herce mám rád a jsem na to zvědavej. Jsou tam nějaký fajnový odkazy na ten svět a všecko. Nevím, kdo jsou přesně ty ostatní holčiny. Je tam Joe Huntress, je tam Black Canary. Oni to tam psali v tom prostřihu, ale nějak jsem to nestihl všechno pobrat. I s tím sledováním vlastně toho, co se tam děje. A jako taková, jako přijde mi, že celkově ten film úplně asi nepotřeba vzniknout, nemusíme ho mít, ale když už teda vzniká, tak ať nám předvede něco pořádného a nějaký ty efekty, barvy, to, jak jsou tam konfety, ohňostroje, všecko vypadá dobře. Doufám, že ten rozchod s Jokerem, no vlastně ten asi neuvidíme na obrazovce, protože Jared Leto tu roli si nebude opakovat, což je podle mě škoda, aspoň na ten rozchod ho tam mohli vrátit, protože když se někdo s někým rozejde mimo obrazovku, působí to tak trošku zvláštně, nebo nepůsobí to tak věrohodně, jako když se rozejdou přímo třeba v jedné scéně na začátku, ale whatever, uvidíme, snad to bude dobrý. Tak jo, dejte mi vědět, co vy si myslíte o tomhle filmu, jestli se na ní těšíte nebo ne, já jsem furt tak na rozpacích a pokud se na ní těšíte, tak na co nejvíc. Doufám, že se vidíme u dalšího videa, nezapomeňte dát like, odběr a kouknu na Instagram. Mějte se a někdy příště u dalšího videa. Čus!